Hezky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude rozbalovací. A hádám, že to je Glens box, akorát nevím, jestli je to nějaký best of box, že tam třeba bude něco, co už tam bylo, anebo je to úplně nová edice. Já jsem to teďka úplně totiž nesledovala, ani mi nikdo nepsal, že by mi měl něco poslat, jenom pak mi psala pošta, já jsem se divila, co to je. No, takže zase fialový. A vůbec nevím, co tam je, jako zřejmě je v tom něco na záchod, nějaký brev, protože to je cítit už skrz to. Já jsem to měla přes nos v autě a teď je to tam na nějakým záchodě. To není úplně nejlepší osvěžovat do auta, takže nevím právě, jestli se to tam bude opakovat, protože to voní jak ten brev, co už tam jednou byl, takže nevím vůbec, co v tom je, takže se nechám překvapit. Tak jo, jdu rozbalovat. Tak, a já si chci přečíst, co to teda je. Adventní svěží vánek novinek. Bezva. Dorazila vám právě poslední limitka roku 2016 edice Glensbox, takže je to úplně něco novýho. Svěží vánek, no, to tam je. Svěží vánek pečlivě vybraných novinek a typů ze světa kosmetiky a drogerie pro vás i dva šutulnější a čistotu zářící domov. Super. Až na ten záchod. A, tak to není brev, ale je to Domestos. A to se zrovna hodí, to mi teďka došlo. A tam teda tři jsou, jo? Jo, tři. Je to teda super silný, jako vonělo to přes tu krabicu celou, po celém autě, což až tak ráda úplně nejsem, jako v autě mi nemusí vonět tak na záchodě, ale jako voní to pěkně, ale na záchod, ne do auta. Takže to je super. Dál, o, katalog Dermacol. Super. Nějaký katalog Dermacol. Super, prolistuju. Tak, je, já to mám všechno mokrý, ono mi to totiž v autě asi zmrzlo. Tak teď to roztálo, jak jsem to donesla domů. A něco na umření by to chtělo. To je nějaký zamrzlej krém na ruce. Je to Dermacol SOS Repair. Vypadá teda takhle. Potom už jsem pokukovala. Je to regenerační krém na ruce teda. A já ho asi rovnou i vyzkouším. Mám teďka docela suchý ruce. Jo, ono je to zmrzlý, takže to z toho úplně nejde. Jo, tak trošku mrzlo v noci, no. Je teda takový hutnější, i tak sám o sobě, nejenom tím, že je zmrzlý. Ježiš, to je nádherně voní. Oh. A krásně hydratuje, rychle se vpíjí, není mastný, nebo mastnější je, ale jakože rychle se vpíjí, že mi to vůbec nevadí, to není jako takový obtěžující. Ježiš, tak ten je úplně superový, tak z toho mám moc velkou radost. Tak, další věc tady mám. Další zmrzlou věc. Jak vidíte, ani moc to neteče, jak je to zmrzlý. Aha. Je tady Radox Feel Hygienic Replenished, co to je? To bude asi nějaký antibakteriální mýdlo, hádám. Jakože to je, co to má to? Tak to je mýdlo Radox z Tea Tree a výtržky z Tymiánu nabízí vašim rukám výjimečnou svěžest a hygienickou čistotu. Jeho vůně je výsledkem více než tohleté zkušenosti odborníků značky. Má to nějaký antiseptický účinky. Nechá vaše ruce spolehlivě čisté, z podstaty svěžesti. To očmuchám. To je příjemný. Chladivý, ještě jak je to úplně ledový, tak je to úplně jako super, že to vypadá takhle. To určitě použijeme, super. Je to takový jako zimnější, tak vyměním za to melon, no, co tam teďka mám. Taky od Dermacol. Tak, další zmrzlá věc v pořadí je tady, ježišmarja, tenhle jako super zmrzlej. A tohle je Savo na nádobí, silně odmašťující, akorát teda mě vadí, že to je teda strašně obrovská butela, jako nechci to mít na lince. Takže si to asi do něčeho přeliju, protože to je fakt jako ohromný. Zvoní pomerančových květů. Takže to je jako hodně velký, ta litrovka. Už mi to přijde hrozně velký, abych to měla na lince úplně, no. Takže si to přeliju, až mě teďka zrovna jar dochází, super! Takže mám teďka Savo na nádobí, to jsem nikdy od Savo nic neměla takhle. Savo jsem měla vždycky jen na záchod. Ježiš, to nádherně voní, ale jako úplně luxusně. To bych použila jako
Sprcháč. Takhle bych, jako dokázala bych to použít jako sprcháč, jako s tou vůní, nepoužiju to jako sprcháč. Ježiš, o to vůní úplně nádherně, jako močmuchejte si to někde, protože to vůní nádherně, to je super. To se bude určitě hodit, dochází mi. Tak další, poslední věc, možná, já mě to teďka klouže, jak mám ty nakrémované ruce a teď mám mokrý ty. Já to nemůžu chytit. A je tady Bervol Renew 3D Black Effect, takže to je na nějaký asi černý prádlo, hádám. Mě to nedrží v těch rukách. Myslím, že to je na černý prádlo mělo by být. Intenzita černé, pečuje ositost černé, stabilita černé, omezuje vyblednutí a zářivost černé, uhlazuje zhruba zašedlá vlákna. Super, takže použiju, taky tam nějaký už mám. Teďka jaké nevím, je to taky purple. Nebo blue light, nebo něco takového, ale taky už mám něco na černý, ale použiju určitě i tohleto. Já si musím čmuchnout. Já to neotevřu s těma vlastnýma rukama mokrýma. Ne. Ach jo. Dokonalý. Tak s tím hned peru, jako. To voní úžasně. Líp než to, co mám. To mi nevoní tolik, jako voní to hezky, ale na tohle to nemá, tohle je nádherná voně. Taky očmuchat povinně. No a poslední věc. Všecku mokrý. A z toho mám radost. Z toho mám hodně velkou radost, to jsem to prostě já začal vyzkoušet. Je to od DAF. A je to Derma Spa, Kašmír, Comfort, Cocooning Body Lotion, to je prostě nějaký tělový mlíko. Určená ženom s velmi suchou pokožkou, super. Představuje do posledního činnější recepturu v portfoliu značky DAF, spojuje inovativní poznatky předních světových dermatologů a smyslné spahýčkání. Super, tak to vyzkoušíme. Tak je to taky smrzlý. Už to bude hezky vonět. To je hrozně zajímavá vůně a něco mi to připomíná, ale nevím co. Zprvu je to takový hrozně jako silný ta vůně. Až jako nehezký možná. Ale když si čuchnu zblízka, tak je to jemný a hrozně příjemný. To je strašně zvláštní. Píje se to taky rychle. To je to pěkně. Není to takový to silikonový, jak mám tady taky. Mám krém na ruce. A ten byl právě, myslím, taky v nějakém Glensboxu kdysi. A ten je takovejhle. A ten je takovej strašně silikonový, že ty ruce potom hrozně kluhují. Já to používám jenom na noc. Ale krásně to hydratuje. Je, a tohle to je úplně jako super. To voní nádherně. Takže to budu určitě používat, to dneska si dám. Super. Takže z tohohle boxíku jsem naprosto odhořena. Jako samý úžasný věci, hodí se to na zimu, hodí se to do domácnosti, všechno využiju. Jako ten prvou voní taky naprosto bez konkurence, takže hned jako v tom peru, až budu pračený. Já jsem zrovna teďka v týdnu pramačený, takže teďka nepotřebuju. Takže musím rychle špinit, abych to mohla v tom vyprat. To se taky voní náhradně, jo. To si hned přeleju do toho, místo toho jaru, který mi jako moc nevoní. Ale tohle je krása. Tohle taky. Tohle tam hned dávám, Radox. A tohle tam vlastně nějaké teďka dávám hned, takže všechno hned jako využiju a to se fakt povedlo. Já myslím, že krásný zakončení boxíku z 2016, jako nádhera. Takže moc děkuji za zaslání, bylo takový překvapivý, že jsem, nevím, jak jsem to neregistrovala, vůbec nevím, že mělo něco přijít. Takže mi to hodně překvapilo. Myslela jsem, že to je třeba nějaký zase boxík, no méně brand news. A nakonec přišel Glensbox, takže mám hroznou radost. Tak děkuju moc a jsem nadšená. Takže já doufám, že se vám jako líbilo, že něco očmucháte, určitě všechno očmuchejte, ať víte, že jsem nekecala, že to fakt hezky voní. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj.